Nazdar psychiatrici. Tak máte další dílo, kde uvidíte vlastně ty močály, co tam chodí vlastně jenom jednoho močála a vlastně ta fetka ta vzala palí před Munčou. Munča je dobře zná z minulosti. Jo, slyšenka spínka, ok. Dneska hlídám. Takže vlastně uvidíte, kdo tam chodí a chodí teda za Liborosem. Vůbec nevím, kde jste vzali, jak se vzali, tu jste vzali, kdo je přivezli si sami. No a samozřejmě Klárinka s autobusákem, total recall. Tak půjde do léčebny, až já budu prezident. Děkuji, Mončo. Tak lidé, ještě ta fetka v úzovkách Očanda měla nastoupit před 14 dněma do lohu. Samozřejmě vzorná maminka za alimenty nenastoupila. No a teď zjišťujeme, jestli v pátrání nebo není, což asi zřejmě bude, ale jsou prostě prázdně, že to nebude tak nějak bim, jo. Každopádně bude dělat dětem pápa. Můžeme se na ní pak složit třeba ve sbírce. No, co to je? Voilà, všichni. Ano. Tak tam máte tím vaši. Tam jeden pro vás. Za jeden pro vás. Ty pouta, ty. Tohleto, jeden. Já se doma, já jsem mám. Odkud? Umírá to nebo? A dělejte něco. Já si to budu. Můžeš mi natáčet. No to musím natočit, že jo, protože máš pravdu. Tak to točím. Já mám pravdu. Ano. Proto jsem to zapla. Já nevím, kam půjdeš spát. Umě vyskakovat na jiný. Pojď mě, kamuško moje. Kaťo, já mu to vysvětlím. Kamarádky. Jo. Vyžádný včera se měl, že kára bude prázdná. Oblož, já to mám ukráne, nechceš? Víš, po tom důležitě. Jak jsem? Jsem. Tak taky chodí druhý. A vždycky se smejkali od jak živa nejmladší, že jo? Když je někdo nejmladší. A Káťo, mluv k tomu, že ti si. Pepo už dělal hovno a dá ti taky hovno. Já tam točím toho Jirko nabírám. A pokud nám to už jenom vysere. Už mu domluvíme. 16 pytlů. 16 pytlů sama. Tam půjdeš tát něco. A ty brzdí. Taky mohu vidět, co dělat, ne? To víš, ne? No, pojď už dělat. Ty kamarádka. Pepíku, máš tady prej stížnosti. Pepičku, miláčku. Já nebudu. Vždycky na dětku. Kamarádky. O, počkej, důta se. No, tak už je se pohtovi. Vždy kamarádky. Koho? Sůl nebo chce nějakou. Pepičku, miláčku, já jsem všichni. Kamarádky. Já vás nestíhám všechny tady. Do prdele. Měl bych si pořádat vozit odpadky. Jo, půjdu. A promiň. Já jsem. Děkuji. Mám narozený. Já je mám až první. Já jsem. Tak ne, no, tam je vážný rozhovor nějaký. Promlouvání do duše. A proč mu to kačko neřekneš teda teďkom Pepovi? Proč mu to neřekneš do očí, jsi tady křičela? Tomu to řekni do očí. Já nevím. Proč jsem vynadala hodně lidem, ale kvůli něčemu. No a když tady není, tak se na něho zlobíš a když přijde, tak mu to ale neřekneš. Já si půjdu do svoje. Já nevím, jak to udělá. Já jsem si... Přijď mu to na rovinu. Tak Haničku moc dobře znám. Haničku řeknu. Hej, sedni. Ale ty se můžu vrátit. Ty Klára se umělá. Jo, Klárka se umělá. Když tady není, ale když tady není, tak hulákáš, křičíš a když přijde, tak nic neřekneš.
Já mu to všechno potom. Je na lesě. Okej. Okay. Máme tu sůl, nevím. Ne, už jim nevím. Možná, že ani. A co tam mazíte? Ty kamarádi. Bylo tady celý kilo. Kamarádi. Co to je? Sůl by se bylo. Bylo celý kilo, tady někde musí být. Ne, pro mě, ale já musím si návštěvě. No. Není problém. Tak když to nedělá, tak mu to řeknu, ne? Dělej to. Možná to říkala. Já mu to pak řeknu. Dělej to, pro mě. Ale že není žádný Aleš. Ale mi každý rebet. No si mi zbračil. No jasně, ok. Jo, půjde. No. Jo. Dneska, jo? Jo, dneska, ano, dneska, víš? Ona potřebuje jít taky dneska. Máme tu sůl. Tu sůl nemáme, víme kde. Prostě přišel pro ní Jirka, prostě počkej chvilku. Jirka už... Jo, na hrabě. Kátě, běž ještě ke Kátě. Jo, jo, počkej, já myslím, že... Běž ke Kátě, kurva, spíš tam nebou Kátě. Já to nejvo, ale... Pardon. Víš, že jsem zrovna. No, a jestli mu to myslí ty Kátě, to už jsem zrovna. Ahoj, učí Kátě. Víš, že nejsem zrovna. Učí Kátě, dva minut, tak tady budem dělat všechno. Jo, dobře. Bylo všechno. No, máš průšvih. My víc jsme domluvili, Hanko, ne? Ano, jsme domluvili. Ano. Kandeš. Musíš udělat nápravu. Tady kurva nic dělej. Já jsem už vysvětlil. No už taky. Už jsem tě běž pro tebe. Ne, tak víš co tělo, tak ježišmaně. Tak ježišmaně. Ne, dneska byl tady naštvaný i Milan. Jo, jo, my jsme se už bavili, víš, Kaťo. Tak ale mu to máte říct. Pro vodu, pro plyn, ale uvaří. Ale víš, o co jde? My víš, o co jde? Tak mu to ale máš říct, je to mladý kluk, tak neví. Tak mu to řeknu, ne, Pepo, máš tady bombu, dí pro bombu. Říct mu to a ne si na něho stěžovat. Jo, stovku přišel, to bavím. Je. Chápu to. To mě sere. Já se piju ze svýho. A když si tam dělá koníku Libora, jo, což je pravda. Ne. Ne. Ale říct, Pepo, jdi pro vodu. To je tak jednoduchý. A on nepůjde. On by řekl Kačeně, že nejde, jo. Takže dneska se ho požádal, jestli se nám půjde náhodou far popelnice, aby náhodou se třeba Káťa najedla. A co jsme dělali? Já chodím, já chodím. Jo, no. Ale prosím tě, Manečko, co jsme dělali na Jirko od rána? Vše jsme šli. A co jsme dělali? A co všechno jste dělali? Řekni to tady psychopatovi. A říká, proč já sám mám? Říkáci jsme si našli vejgli. A co jsi proč já mám? Našli jsme si papír. A všechno jsme dělali sami. Ale víš co, protože to víš, že jako, než nám to jde dát. Víš, že máme ráda jídlo. Ona má ráda jídlo. Prostě uděláme. Ale prostě potřebuješ jídlo ještě jídlo. Jasně, nám se platit alimenty. A tak je to mladý kluk, tak neví, jemu se to musí říct do očí. Jo. Jemu se to musí. Ale je to pravda, my jsme dali něco dělat a ne jako ostatní. Ale však on pomůže, nastrkáš mu kanistry a dí pro vodu a pošleš ho. A on půjde. Je to prostě. Kdo se nosí vodu, Jirko? My se nosíme všechno sami. Protože já třeba, já mám nějaký poruchy, tak asi si vypráš, si se umej a tato. No, tak mu naházíš kanistry do kárky a jdi. A on půjde. Já jsem jednou a já to tam nevyzvednu. U balice? Však nemusíš, choď ty, jak když mluvím do dubu. Ty se nechaj volbu, která má v prdeli záda i tam. No jo, právě, ale tu Pepa už si musí uvědomit. Musí taky spolupracovat. Ježi, až se Ondra vrátí. No, doufám, že se vrátí brzo. On se vrátí. Až se Ondra vrátí. Nebůl, on se vrátí. On se není s tím. S kým on šel? Lotrandem, Quasimodem. Jirka není jak tvůj přítel, on je jak tvůj táta. On tě vychovává. To se tak dá vychovat. No, taky si myslím, že
táta. To už nejde přivychovat. Vychuje můj táta, mi vychuje. Smony, to už nejde přivychovat. Jo, na holou. 25. Malička. Na holou. Přímo. To už nejde. Ale super je, že to řešíš s doktorem. Že už udělala ten, ten krok, že už se to řeší. To bylo super. A on ti napíše teda nějaký léky? Ne, pohovor. To ještě musí taky psychiatrovi, viď? A pak dostane ty léky. Buď léky, anebo bude... Jo. A pak budeš. A co chceš peníze? Hele, to už záleží o tom už na ně. Jestli bude souhlasit, nebude na to léčení. Do toho začátku ta léčebna je úplně to nejlepší, když ještě nemáš pevnou vůli a tak, že jo. Já bych volila léčebnu. Nadíl, ne na mě. Ale Moni, ona jako není jako zlej člověk, není. Není klarko. Ale ona dělá peníze. Mně mi napadla ozvat, aby to zvíjela jedna věc. Nic, no. Ale už se to řeší. Už se to řeší, nebyly to žádný keci, ale už je to rozjetý s doktorama, tak super. No, máš nepatrnou takovou jenom pochvalu, takovou malinkou bezvýznamnou. Zatím, jo, ale zatím. Ještě to neřeš. Už tady jednou bylo. A to bylo mě zavřelé rovnou. Ještě tam je, teď jim tam měla dojít, nedošla tam. Jo, takhle, aha, tak to chválím fakt předčasně. Já si dám pivo. Já ji nechci volat, jak bych tady nalečený, ale... Rozumíte si všichni, ne, co jsme tady, rozumíte si tady, jednoduše začerná, co na tohle domáří. Proč jsi to lehnul a nebude jí vysírat. No každý to má nějak jinak, každý je jiný, když je na to schlastanej. Každý se chová jinak, někdo je agresivní, někdo vysírá, někdo si jde lehnout. Jo? Ne. Ne, Jor, nesu, pojď to. Ale počkat, tohle nesu agresivně. Aspoň tenhle kousek. Klárka je taková moucha v létě, no. Moď travná, nebo komár. No. A už se vaří. Pan kuchař vaří vodu. Moni, chceš kafe? Já pojedu, protože musím domů. Sama tady strávila skoro celý den. Celý den, no. Aspoň jsem schovaná před tím sluncem. Krásně si popovídal. Co? Ne, že jsem tady celý den. Jsem přišla už dopoledne. Jo, jsi krásně pokecala. S tím, že jsem na chvíli, že tady s nima nechci být, a skejsla jsem tady. Kecáme, povídáme si. Jo, hezky jsem si pokecala, fakt moc hezky. Jo, mě to nebaví, když tady huláka. Takhle, Moně má 4 děti a 3 vnoučata. Hej, na srdčky. Jsem babička. A já mám blechy. Blechy, blechy. Já mám blechy děti. No já vím, že máš děti. Adinko, kolik máš dětí? Kolik ty máš dětí? Holku, kluka? Dva kluky? Kolik jim je roku? Už jsou velký, ne? Dospělí už. Dospělí. Máš malý dítě. Já myslím, že mám malý dítě. Ona je mladá, Klárka, no. Má malý děti. Jsme krásná tím brýle. Jo, jsi. Máš Zuzovi brýle. Růžový brýle, už se bavili, pak spadnou a tu brýle. A spadnou růžový brýle. A nebo vezou, do tu nerůžu. Co? Nebude. Ne, no a to vypnu, že tady klid. Takový zrušil tady bylo před chvilkou. Z Německa jezdili každý týden a tam odsaď budu jezdit každý 14 dní, protože se to nevyplatí. A ty nemůžeš jít babičce. A já jí to říkám. No, ale já jsem nesuvista. Já jsem potřebuji zeptat. Já jí to říkám celou dobu. Babičce, co tady budeš dělat? Panky je můj kamarád, ale s Pankym nikam jet nechci. Asi jo, že Panky je prostě...
Klárku, a co vyříš tu babičku, protože u babičky? Aby se zase do večera někam náhodou. Klárku! Tam, za křovi. Klárku! Za, co mám vysvětlit? Já nevím, já ji neuhlídám. No, tak já. Já nevím. Tak jak jsi udělal peníze? Ale takhle já se nepostavím nikdy na nohy. No. Já vím, že ne. Normálně jeď. Já se nepostavím na nohy. No. Nikdy tu dceru nemůžu dostat, když si nevydělám prachy a nezaplatím si byt. Normálně jeď. Normálně jeď. Bez bytu nemáš šanci doma. Ale tam jsou vydělky 50 tisíc, ne? Jsi viděl až za měsíc. Jo. Možný kauci šup šup. Prej ta Praha, tam si vydělali, v té Praze prej si vydělali úplný hovno, v té Praze se prej udělali úplný, vydělali úplný hovno. A my to spíš nezvládneme s ní. Na Slovensku to byla prej taky nic moc, taky nic moc, v tom Německu je to dobrý a v té Francii tam prej slibujou jednou takový výdělky. Čau proti Slovensku. Ale počkej, ale ty jsi říkal Švédsko, ne? Co uděláš na byt, budeš mít byt a pak si o ní přijdeš. Proč na ulici? Rozumíš mi? Proč je na ulici? No jí rozumím, že... Kvůli ní? No teď se o tom bavím. A ty teďkom rozjela doktory. Jaký doktory? Já mám to věci. Ale... To ještě je... Na dlouhý lokty. Půjde, musíš, že tady... Maruška, která je zůstatý člověk. No tak to tady vůbec nemůže zůstat, protože to budou hrozný hádky. No, to vím, no. Co my s tím budeme dělat? Podle mě byl nevšichni, kdyby se k babičce. Klárku, kdyby se k babičce. Tam k ty babičce, já s ním by ní vyprávila. Ale mohli bychom to nějak zvládnout. Kaťo. A je 10 dní. No. Za 10 dní jsem doma. A pak babice bude tam úplně jiná, babička ti vyme. Dámy prachy. Klárku. Ani, ani. A jdu zpátky. Kláry. Potokáši, Klárku, prosím. Tak se pak zničku jdeme, jo? Nebo to, já ti ji podám. A Jirka chce vidět na byt. Aby se měli malou u sebe. Na to asi chci ale... vydělat. Jenom na to. Hele, ale a... Ty nemožíš být hodná tady? Ježiši, ty neznáš, ne? No. A ještě bude hrát s Maruškou, budu otázat, můžeš jít babičce nebo ne? Klárku. Počkej, já se jdu jako mluvím. Já jsem to mluvím. Já jdu bydlet. Klárku, já to myslím, že já ti mám ráda. Já tebe a taky. A už jí ne. Já jdu bydlet. No, ale bydlet. Ale ty k babičce kdyby šla, ta babička je má ráda. Ale ona půjde bydlet. A kam jako půjde? Tady, no. Ne, tady bude zlobit hodně. Dáme, jak ještě jí půjde. To je filmu. My neuvídáme. Já to vím. A Běrka, víš co, vydělá na ty alimenty, které máte platit. Ale tady si na ně nevydělám. Já vím, že... A už to máte určený, už jste si to vyzvedli. 6300 mám zaplatit. Dluh, to není moc. Jo. To není velký. Dluh, no. A kolik vám stanovili alimenty? Ještě ne, to nemáte. Jenom tam šlo o ten dluh, jo. 6300. Ale to furt to není 50 tisíc, no. Kráko, to je jedno. Na 5 měsíců. 6300. Můžu jít celý 320. A za mě. Ještě. Máme zaplatit. Ale vzhledem k tomu, že Klárka má podmínku za alimenty. Já to mám podmínku. Ano, a někam nějakou trestní milost. Takže to může úplně. Já si to neviděl. Kary, já si to neviděl. No jasně, no. Kárko, jestli jsi chtěj být, tak někdo udělí něco pro nás. Aby jsi viděl, běž domů a vysvětli spát. Ne, Káťo, to nepomůže, teď já si bavím, může úplně. Bojuje, že vidím přesně. Vždycky nechci to, Káťa je taky hodná unimara. Já si neviděl. Nejlepší bylo by si tak ty babičce. Já vím. Tak asi já si taky myslím, nebo proto... spíš někomu. Jirka vytáhne paty a nechci to Jirka vytáhne paty, ne, já si mám rád. Ještě do toho se bude hádat s ní a máme jít. To nejde, já se bojím toho trošku. Už se jednou otevřela, já se to bojím. No a kde ta Klárka veme chlast, však neveme chlast. Kousnout to. Hádat se s tebou klidně kvůli. Hala. A přestat chlastat. A když nebude mít chlast, kdo ji bude dávat chlast, když vy ji nedáte? Vás vždycky najde. Vás vždycky najde.
Už? Nemusíš to než kastat. Mám si jen alita, vole, my ani nevíme z čeho, a tady nikdo nedá ani loka, pak už to stejně nemá cenu, tak pak už jí dáš, vole, protože je tak otravná, že já prostě, že, to nejde, že se to nedá. Ale, nikdo jí tady nedá, ale ona přijde nachcaná už, ona už přijde nachcaná. A to je taky a my nemoc. Nemáme z čeho. Já to vím, že to je, já vím. Já jsem tak málo. A hlavně víno, že jo, napěl si pár kafí na. A víno je. A má základ, no, ale už má základ, a který my nevíme, kde ho naseme. Pak už je tady nic nedávat, že jo, ať jde spát, no. Nedat jí nic. Já to úplně budu napracovat všechno. A než kdyby si tak babičce, Jirka, tady to úplně jdu. A zrušku, prosím, nemám. Klárko, poslouchej mě. No. Já už to, jakoby to zkusím, myslím, že už to znám. Jirka odjede. Uděláš obrovský bordel. Prošla bez kloubodu a uděláš bordel. Klárko, já ti znám už. Bez Jirky odjede, se uděláš bordel, bude to v prdeli. Jirka to myslí dobře, já znám ještě. No, Jirka se bez ní nemůže hnout, protože ji musí dělat. Do školy, vy? To je v prdeli. On se chce hnout, jo? On se chce dělat na byt. Ale on se potřebuje hnout a potřebuje vydat, a ne? No, tak jako já mám být, ale aby se blbla. Já tě nechci. A co se mnou vůbec dívat? Co právě nevím, víš čo? Jak? Jo, ona to neví. Klárko. Ale je to pravda, protože já se svým tím nehnout. No hádám, tak ale kdyby se schovala jinak, tak byste se asi nehádali, že jo? Ale Jirka se o tebe stará, ty mu tady řekneš do očí, že ho nechceš. Klárko, tady to nejde bejt. To neznáš. Neznám, ale si ani nechci to dát. Klidu. Bejt tady. Ale tady je vždycky takový bordel, že já to ráno prostě vyhazuju. Mě to by viděl, ale si to kvůli komu? Kvůli mě? Netýká to jejich problém, no. Je to jejich problém. Chodím vám vyhazuju věci. Její problém. Ano, to je můj problém, ale já si mi to hodím. Myslím, že to je můj problém. Ona pak bude náš problém, víš? Ona bude pak náš problém, protože každý bude polezit do postele, vole, a kdo bude... No ve středu je tady psychopat, no. A pak Jirka taky srovná. Nasraný, já bude to tady mít chuť vymlátit všechno. To nevím. Úplně zlatý, na to, co jsem s ní zažil. Co, já vím, že... To bys nedal. Já, že bych to nedal. No, Klárka mu řekne do očí, že ho nechce, jako to bylo docela hnusný, jo. Proto bych chtěl, aby se v té babičce. Nevím. No, docela tady vznikl problém, no. Co nevíš? Nevím. Já bych chtěl, aby se k tý babičce se vrátíš. Tak Jirko jdeme domů. No, kam se vrátíme my, Jirko, nevíš? Jirko, kam se vrátíme my? Já bych se museli vrátit my. Já taky, nevím. Tam to bude dobrý. Když budeme šedet. Ale budu to panky, říkal, že mu to nabídne. Když nepojedu já, tak mu to nabídne jenom mu, to říkám. A v ta Francie tam mají fakt jednou tak výdělky, jednou tak dvě čtvrtky výdělky, než na to Slovensku. Jasný noha, že pro panky. Ne, on mi to nabízí dva měsíce. Já ho dva měsíce posílám do prdele, pochopíš to? A divíš se? Ne, já tam s ním dělat nechci. Já vždy. Ale víš taky proč? Pamatuješ, ne? Co jsi slykal? Jo, a nejenom tohleto. A to by byly vodky po práci, všechno, vole, bez nějakou, bez ničeho, byl bych tam v hajzlu, vole, les bych tam, vole, po vrškách, vole, ve vejškách, to jsi normální? To tam nejde, ale chlastat. Na těch regálech nejde pít. Tam chodíš 15 metrů nahoru. Jo. A pak jdou na regály 15 metrů vysoko. No jasný. Ne, v práci třeba desítečky, v práci desítečky, večer ty jdeš si na pacatku, dobrý, ale večer jdu po práci a vylejou se, že jo, a nejsi vodky, vole. Každý jde vodky. A ty nikam nejezdit tím s těma epileptiákama vůbec. A já s těma epileptiákama. Ne, vůbec. Ne, to, tuhle práci určitě ne. Ne. Ty ne. Já půjdu, budu volat, to můj na prcáku, budu volat. Jo, mě zmiňovat tak, budu volat. Víš, kolik chlapů jezdí do práce, všichni chlapy jezdí makat, co by se mu stalo? Max, že by si našel lepší ženu. Já tomu taky moc nedávám, ale... Ne, já se půjdu spíš, aby se a co? Všichni chlapy jezdí do ciziny makat. A
aspoň za týdny. Ale on teď musí makat, když máte od soudu dluh zaplatit, tak musí prostě. Ale já si s ním pak udělám jméno v pojemu, bude vidět, že makám, že mu hlavy budou... Když máte teď stanovený ten dluh od soudu, tak musí prostě vydělat ty peníze, že? Pohodíš to? Ale nespadne, když je jíště nejlanama. Nic se mu nestane. Na to vydržet, že já se najednou je tady zpátky. Rozumíš? Ale to záleží, kdy kluci přijedou, jak to bude vypadat, já nevím, taky záleží na Bluetoothu. Já potřebuji, aby Pepa se mnou aspoň 2-3 dny vydržel. Tak už mi to je jedno. Tak už tam udělám svým jméno a bude to v pohodě. Když drží, je můj brat. A nechal jste jí tady, půl. Zahoj to! Zahoj to! Aby se mnou 2-3 dny vydržel, abych si udělal jméno, bude vidět, že makám, a je to jedno, a potom jsme mě Pepa uprdala. Zdol, postal, ty má, drž hubu už. Kačo, komu děláš přilouku mimo? Zavrušku? Já nevím, já dostávám. No tady Káťa ještě řešit s Maruškou, ještě jde rozčilovat Marušku. To ne. Klára musí k babičce nebo někam. Tady bejt rozhodně nemůžeš. Máma. Jirka se pak zblázní. Jirka se pak zblázní, až přijede. On ne, může se tady zblázní. Má to bez děda, má tady rozsíkat toho bodu. Ale ve středu je tady psychopat, ale ten jako taky... Ne, já zase dobře nedám. Ale já jo. Bude bez něj? Bez něj se rozsíká, budu pak do druhé. Tady někdo je? Kde? Někdo cizí. U Jitušky, kraťasy riflový a dlouhý vlasy. Tak to teda jako... To aby se alež viděl, do ti sem chodí, jo? A on nic neudělal. Mě to nezajímá, pokud to není povolení, tohle jsou od psychopata, tak tady nemají tyhle ty lidi, co tady dělat. Jo. Od koho? Od psychopata, protože ten to tady s pomocí fanoušků postavil všechno. A to si měl říct. Fakt běž pryč. Ve středu on přilítá z Egypta, tak pak si s ním promluv, jestli tady můžeš navštěvovat. Toto dopijem naraz a jedu. No, tak jedu, tak jedu. Až se tady objeví, on ti řekne svý. Já hovorím, že a ta jedu. Tady vůbec nebude, jo? Ta vůbec. Pani Zlata, já hovorím, že jedu, tak jedu. No. Ty vole. Tak to je masakr teda. Tak vidíš, Aleš? Tu fetku jsem vyhnala, protože ta teda jede už na buchny, ta už jede na stříkačky, tu jsem vyhnala, tady ten nechce. A já se s nikým prát nebudu. Takže si to ve středu si to tady musíš vyřídit. Libo říká, že chodí za ním. Ty vole, to je divné, víc, já se s ním prát nebudu. Já taky ne. Jako ona odešla nahned, jo, ta odešla. Ale on se nechce hnout? Já bych ji natočila na kameru. Včera, když jsem ho vyhazoval, tak Libor, já ho prásknu, Libor začal vyskakovat, že to je jeho území, vole. Však teďkom Libor řekl do kamery, že přišli za ním. Jo? Teď to Libor řekl do kamery, takže, ale tohle není prdel, ona vůbec, jako, ať jsem, já to Robert, to bylo s telefon, protože on prodal její telefon. On prodal její telefon Robertovi. A to je úplně jedno, ten člověk ti vypadá divně a nemá se tady co dělat, a jsem to věděl. Ona už jede ve stříkačkách, že? Ona už jede v buchnách. My to víme. Vůbec. A my jsme je vyhazovali, že já dvakrát. Však ona mě tady zmerčila, tady se objevila, zmerčila mě a zdrhla dozadu, že? No jasně, a on? Ta tady jako vůbec nebude, a on. To je Liborova partie. No jasně, myslím si, ale rozumím, víš co? Já se s ním rvát nebudu, máš ho natočenýho na kameře, takže. Vidíš to? My jsme vyhazovali, já jsem kvůli němu málem dostal včera do držky, radši jsem sebral body, ale já jsem radši zbordel. My jsme zangou utekli, A zamkli jsme se do bouka. Ty, to je zombie normálně. Viděl jsi? No, jak zombie úplně. A my jsi zase přišli, no? Jo, žám ho a on přišel na 11. Zombie, ty vole. On se nehrem, ještě má tu drzu sem chodit. Já to dopiju, já půjdu. Psychopat to uvidí teďkom na kameru. Hej, kdyby ten byl Aleš. Tak letí. Ty vole. To by letěl vzduchem. Do si dobu, a ona je. To je chvíli krás. Viděla jsem ho, jo? Ale nás by tady zavřel všechny. Moňa vypadá divně, viď? Ale ve středu je tady. On to teď uvidí na kameru. Ve středu je tady. A on si udělá pořádek.
Jo, to, je na kameře. Jak jsem říkal, tak je... moc příjemně, viď? On ho uvidí. No, nevypadá moc příjemně. Večer mu to pošlu to video, takže to uvidí, co se tady děje. Co tady zase... Dvoukrát o telefon, o baťoch, dneska jsem jí ho našel, že to venku bohužel. A ona tady taky nemá co dělat. Nemá tady co dělat. Já jsem jí potkal, jsem jí zachránil doklady, říkal jsem jí, že znova jsem jí prosil, ať sem nechoděj. Tenhle člověk. Ale ona zase přišla s ní, jestli ona se bude znova. Ale poslouchej mě, ta taková krása, že asi nebyla, když přišla s ní, ne? No to bylo možná úplně jiná. Že namotávaj ve dvou. Víš co, ale ona pomocí těch stříkaček, to vlastně může nakazit nějakou žloutenkou. Fuj, já si nepíchám. My jsme dneska nevěděli, co s tím, takže já jsem to vyhodil, protože jsme nechtěli, aby to zůstalo na dětském hřišti. Oni ten batoh plný stříkaček nenechali na dětském hřišti. Ale my tady mají co dělat a my si bojíme to přijít. No, vůbec tady nebudou. A my si bojíme já tomu nijak nezabráním, musíte vydržet. Musíte to vydržet. Musíte to vydržet do středy. No jasně jo. Ty vole, Aleši, už přileď, protože jako ti můžu říct, že ta dotyčná, nechci jí jmenovat, tak to teda je, to je z té dno všech, jak se to říká, dno, no prostě, ty vole, já nemám ani slov. Jo to je, a to je jedno. Tak buďte teďkom opatrný, aby na cestičce nebyla někde stříkačka, že jo, hozená. Tak buďte opatrný. No. Teď dávejte pozor, protože jako do středí ještě se možná budou lozit, že jo. Já jsem byla ráda, že se já si dám ten baťuk do prdla, já si dám ty kapely do prdla. Tak buďte opatrný teď na stříkačky, protože ty vole, to je masakr. Dělej. A ne, Aleši, vidíš to, jo? Budeš si muset sjednat pořádek. No, my se pak snažíme. Protože tohle jsou hodně velký feťáci. Máme tady vendulosti, jsou úplně v pohodě, všechno je fajn. Nadělat tady ještě nic nechodí. Ale tohle... Ježíš, to ani nemůžu točit. Dejchej, Kláro, dejchej. Ještě říká jemu, on tady já si dopiju a jdu. A víš co, všichni se jí Libora. Já musím dát kameru. Libor má asi rád, tady jde ty. On se zbláznil, ten Libor. On se fakt zbláznil tohle tady. Jasně, no, protože moc se bude takový mlčky, on nemá rád. To jsou ten nejtěžší feťačka, ty vole. No, jasně, jo. To je už je narkomanka, že jo? To se vypadá hodně sympaticky. Já taky, mě to je úplně jedno. No? Já jsem měl plno fetáků. No? A řeknu, že někteří byli lepší než jiní. Jo, chápu. Některý fetáči nebyli. Tady to nebude. Já jsem v pohodě. No, tady, podle, no, já mám čest, ano. Prostě, já mám čest, mám soudnost, ale jsem rozumný kluk. A dělá bordel, ten tvůj? Dělá. No. Tak se viděla, Leši, já to vypinám. No, jí jsem vypakovala, ta se teda zvedla nahned, ta odešla, ale ten nechtěl. Zeptej se ho, nebo Hanko, zeptej se ho, taky jsem kouřil trávu. Ale to jo, no, jsem to hele, včera, já jsem je včera vyhazoval, Libor mi řekl, že to je jeho území. Problém, prostě je tady hodně velký problém. Ne, tyhle lidi tady fakt jako... Pan Rom je hodně velký, ale vypadá hodně divně. Tohle a podle mě by nás tady srovnal úplně všechny. Takže my jsme včera jsme vyhnali jednou, za to si nasrali, pak jsme se s Milem zamkli do boudy. A vyhodili jsme. A ona sem chodí dlouho, ne? Teď začal, tohle musí psychopat okamžitě utnout. Ale já bych to nebo tady budou, v Egyptě má dovolenou ještě. Všude tady budou stříkačky, že jo, tohle je, fuj. To nechci. No, si má takový zvrát, já nechci vidět ani, to už nechci vidět. My jsme s Hankou už na cestě našli dva roztržený pytle, že jo? Jo. Od matra. My jsme skoro, jak dlouho jsme čistý? Půl roku. Půl roku jsme čistí. To nechceš, já ani nechci, já ani nemám zájem. Teď buďte fakt opatrný na tu cestičku, protože to může to být pohozený tady někde. Proč jsem lezou do prdele? Ještě ani se neví. Prdele. A už odešli? No ne, on se nezve. On ona vypadla nahned. Když mě viděla, tak vypadla nahned. On taky. On teda byl drzej na kameru, já jsem zapla kameru. No my jsem ho hodila na kameru. Namířila jsem na něho kameru. Když je takovej suverén. Ještě Libor mě proti němu poštvává. Že on je chudák dědeček, že se moc mládl. Psychopat ho uvidí na kameře, jak je arrogantní, no. Ty vole, to nechceš. Tak co viděl, jo, to vypínám, ty vole. My jsme to nechtěli to.
jakoby propálit tohle to. Snažili jsme se to vyřešit sami. Jsme nechtěli bombu sami na sebe, jsme to chtěli vyřešit mezi sebou. Já jsem mi tady zmerkla, říkám, tady je někdo cizí, tady takhle vyšla a okamžitě zaplula, protože mě viděla, že jo. Okamžitě zaplula zpátky, že jo, za boudu. A ten její tam ten... To je nějaký arrogantní sráč, ani kamera ho nerozhodila, že vypadá je natočený. Ne, nic. Psychopat, budeš mi tady malinkou. On má svoji důstojnost, on má svoji velký částkou hrdost, takže se před kamerou nerozbrečí. Ale hnedka odešel, takže rozhodila. Tak to není pravda, že nerozhodila. Jo, bo on ho vyhnal to pěkně. Vyhnal to, to není pravda. Že by super nikdo by ho měl vyhnat, je Libor, že mu to má rád. Libor řekl do kamery, že přišli za ním. Řekl to, že přišli za ním. To řekl do kamery. Aspoň Aleš vidí, jak to je. To se jako kamery. Za sebou přišli za ním a za náma ty lidi nalezou. Ne. Takže je to Alešovi, že si tady Liborem zakromí živě. To jsme rádi, že máme svůj klid a že v tomhle se aspoň schováme při spoustu okolníma vlivama. On si už pořádek udělá, jakmile přijde a uvidí je tady, jaký čapne za flígra, vyhodí. Ale se už nepůjde, podle mě. Ale půjdou. Monča odjede a za 2 hodiny jsou tady znovu. A tam je Libor, takže tam to nemusí zajímat. To jsem hodně jsem ráda, že jsi to natočila. Ta svině někde pohodí, ty vole. Ale vem si to, že ona někde pohodí stříkačku, jestli to pichnete do nohy, že jo. Ale to fakt. On je vepředu, chodej za ním. Jsem rád, že jsem si to natočila, víš? A ty to říkala. A to, že jsi to viděl, jak to bylo. Ty za nejde. Kým choděj? Já si za Liborem, já si to ještě vyříkat s Liborem. Tak přišel Ládík a Jituška předává. Čau, Lodičku. Dobrý den, paní Moniko. Ohoj, Lodičku. Já tím kaštaky jsem ti dala. Jo. Hele. Kde? Hodna, Jituška. Jsem obojí, jo? Hodna. Jo, to je, taky Monika kupovala z Vysocky. Jo? A já nechám to umět, že ti to předám. A ve středu už přilítá psychopata, už tady budeš psychopata. Zabávou, a hned frčíte, no, a hned pofrčíte, no. A hned druhý den pofrčíte pro důchod, jo? Jsem tebe postaral, Ladičku. Jo, dobrý. Tak jít to, já si to rozjedem, ne? Já nechci, já chci. Budeme jít, Dan. Na mě je teplo moc, ne, já ne. Já si dám, až se ochladí, jo. Jdeš si za mě a... Aleš na to kouká, jo? Já mu to pošlu, přijdu domů, to není živý, já přijdu domů a pošlu mu ty videa, takže to dneska večer uvidí, víš? Jo, že seš v pořádku. Aleši, čus, no, z tvojich peněz, ale jo. Ahoj, tu. Čau, ahoj. Nadinka už mě asi utekla. Čau, jadu. Ahoj. Čau. Bony, ahoj. Dejte si pozor na tamtoho. Tak. Aleši, přidal mě Monča, 8 000 na dluh, výživný. To je jedno, Naděnko, na co? To jsou tvoje peníze. To jsou moje peníze, ale zaplatím. Ale tě vidět, jasný. Kolik jsem ti dala, víš? Jasný, abych viděl. Tady. Tak. Tak. A zdravíme tě. Nebudeš mi teda dost. Nemám. Alešku, nebudeš mi teda dost teda z tohohle, co se tady nemám. Začíná slejzat. A já tady mám si píso. Zastovku pivo. Jasně, jeď si domů, nikdo o tom neví, že jo, je to na tajňačku. Jeď si domů. Já taky jedu, Naděnko, tady já už nebudu. Dojedeš? Ne, jedu pěšky. Jo? Aby si sebou neřízla. Právě. Než tě přejedu za pár vteřin. Jdi po kraji, prosím tě. Jo, abych tě nepřejela. Tak ahoj. Vyřídím, nevím koho. Tak čau, psychopat. Už ať si tady. Tak lidé, viděli jste, co se tam tropí, nicméně dneska je pondělí a zřejmě dnes tam pojede psychodán něco natočit. Uvidíme, jestli tam budou vracet ty tomu Čálové nebo ne. No a dneska, kde by rozdíl měl dostat litr zpátky od Činčátka a Žižáka, jestli to dobře pamatuju, vidíme. No a doufám, že tady mi nám něco psychodán natočí. Děkujeme, na shledanou.
Jo, já to jsem vlastně předváděl tebe, nebo jazykové tornádo, a vlastně to je muž s nejdelším jazykem na planetě, ukaž. Yeah. 2 metry, ukaž na tu. To si ještě, jazyk, doba, ale. Nadir, vidíš to? Ženy, pište SMS, pošlejte maily. Dneska je, jedou za ne obě? Ty vole, takže obě nejedou. To by se ale já tak jako musel nemám. Já vám jenom... Nejedu, já musím být jenom na prsák. Vždycky pojede mi to mě. Ne? Ne? Já prostě budu jenom bebe. No. No tak si půjdeš, že je poslední noční, nočníčkem. My jsme domů na příště se domů. Jo, že vole, začíná. Už se volizou. Ty vole, já ti vrátím 10 krát. Joj, pojď. Ne, ne. Půjdu jedna z ryby, vole.